Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Dnes si tady společně otevřeme EMS a vyhrajeme si za ní. Tak, jdeme na to. Asi si tady otevřeme ještě Xbox. Je 8 gemů, to je dobrý. Hodně dobrý. To jsem rád. 50 coinů, to je dobrý. A máme tu EMS. Podle mě je to hodně dobrá pravlérka. A je na dálku celkem hodně dobrá. Podle mě teda. Tak, šivry tady máme. Tady. Tady máme. Takže, a jdeme si za ní zahrát. Trophies. Yes, máme tady Crow. Já se budu na něj dlouho ničí. Kam jsem to šel? Tak jo. Jo, okay, dali jsme to. Tyjo, to jsem nečekal teda. Jen tak tak, lidi. Opatrně. Jo, dobře, nebyli jsme. Nejdi tam. Skákej pryč, jo. Pojď. Jo, uf. Ne. Prosím. Škoda. Ale super, +4, to je v pohodě. Zahrajeme si ještě jednou. A ta EMS váž má celkem dobrý damage. Na dálku. Na dálku, ale na blízku váže má malý damage. Koukejte. Kolik má? Jenom 6? Je. Je tady? Škoda. Ne. Škoda. Já to si budu zdrhat, protože nejsem si úplně jistý, že to dám. Tady si vezmu tu půjčko. Jo. A dám. Tyjo, to je dobrý. S pitíčkem je nejlepší. Zatím nám to jde. Tak. Pojď. Bacha. Jo. Ještě jsem nepoužil ultimátku. Jo, pojď. Ne. Ne. A zase třetí. To není tak špatný. Tak zase +4. Tak. Ta poslední hra bude. Dynamax hra taky. Jo. Ale vlastně je dobrá. Jo, mám 90 HP jen.
Jo, jo, já ho zabiju. Zabiju ho. Tak asi ne. Ne, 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 ne. Má nabito. Nebo lidku má. Tak jdem. Zdál to bude jen trošku. Dobře, jde na manku. Má nám se netrefil. Tak půjdu. Haha. Haha, haha, haha. Tyjo. Ne. Škoda. Dynamiku, prosím, nezamře hlavně, prosím. Helej bombu. Dynamiku, pojď, pojď, pojď. Jo, dobře. Jo, pojď, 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 pojď. Jo. Cože? Jednu ranu. Dobře, dynamit. Bacha, bacha, bacha. Dobře. Tak, už jsem tady. A jdem do ní. Ne, já potřebuji pitíčko, sakra. Dobře, dobře, dynamo. Teď je to na mě. Jo, lidi, jsme první, nice. Yes. Plus 9. Jo, je to tam. Tak lidi, to bylo pro dnešek vše. Doufám, že se vám video líbilo. A tak se mějte a čau.